vám tak poštěstí a musíte do nemocnice, žádná radost to není. Když jste zvyklí se pořád něčím zabývat a tady se nemůžete zabývat ničím, je to naprosté depresário. K dobré náladě jistě přispívá i krásné jarní počasí druhé půlky dubna. No a nejlepší, když máte dobré spolupacienty. A nebo pacient byl taky, po tom druhém zákroku jsem byl taky na jíčce. Prosím vás. Taky ve slaně. Prosím. Taky ve slaně. Taky ve slaně. No. No, musel jsem tam, protože když mi udělali A, já měl ten stomický tykli. No a takhle posloucháte 16 hodin denně absolventa Fakulty lidové medicíny obor hypochondrie. Takže po takovémto pobytu v nemocnici potřebujete ještě psychoterapii. V nemocnici je nejenom skvělý personál, ale i samotná nemocnice je vybavená naprosto výborně. Takže z doby hejtmanování Davida Ráta jste vlastně vděční za všechny ty úplatky, které kolem této nemocnice pobíral. No ale vy navzdory všem těm pozitivům a sociálním jistotám jste rádi, když vás propustí a vy můžete volně odejít do veřejného prostoru. Každoročně organizuje Lukáš Beran velkou cyklojízdu nazvanou Jarní tři hrady. Začíná se v Rakovníku, jede se na Křivoklát, na Točník a přes Karlštejn do Prahy. Byl jsem také pozván a celá parta čítala nějakých 12 nebo 15 kousků, včetně dětí. Tak počasí působilo krásným jarním dojmem, ale na to, že to probíhalo 11. května, tak zrovna moc teplo nebylo. Na nejvýš 15 stupňů Celsia. No ale nálada byla skvělá a údolím Rakovnického potoka se šlapalo výborně. Někteří odolnější jedinci plnili takzvanou vrkopu, tedy výjížděli na předepsané vrcholy. Například mě tohleto endorfiny zrovna nenaplňuje. Po křivoklátské zastávce na oběd jsme dojeli nádhernou přírodou na přehradu Klíčavu. Pravda, ti méně výkonnější z nás už jsme byli poněkud zadýchaní, protože to je samý kopec. V Klíčavském jezeře plavaly ryby hromských rozměrů, až se nám zdálo, že tam snad někdo vysadil velryby. Pak se jelo dál do Zbečna. Vrkopáci vyšlapali nahoru na kopec Pěnčina a pokračovali do Berouna. Já jsem se tady odpojil. No teda řeknu vám, po 3měsíčním neježdění a marodění a vysílení, tak žádná kondice. Tak jsem se od skupinky odpojil ve Zbečně a mířím domů. Takže dneska to pro mě bude slabých 40 km, zatímco ostatní si dají kolem 80, možná 90 km. Ale já na to prostě nemám, musím se roztrénovat a to se blíží 300, kterou chceme opět jet, takže to chce trošku jako zabrat a trošku začít na sobě pracovat, abychom těch 300 kiláků ujeli. No, po delší 3měsíční odstávce bylo moje tělo takové trošku schátralejší, víc než bývá zvykem. A tak jsem byl rád, že jsem nakonec dohekal domů po necelých 40 kilometrech. Ke konci dubna jsme si vyrazili na Padrčské rybníky. To jsou dva velké rybníky, skoro by se dalo říci jezera, která byla založena v 16. století v oblasti Brd. Konkrétně v oblasti Středních Brd, v Padrčském údolí, které je dlouhé 10 km. Kdyby to tedy byla rekreační oblast, a byla by to moc pěkná rekreační oblast, tak by se asi nedala moc porovnávat například se Středomořským pobřežím. Nicméně je tady tak pěkně, že to sem přitahuje obrovské množství turistů a je úplně jedno, jaké je roční období. Rybníky sloužily kdysi jako zásobárna vody pro plavení dřeva nedaleko obce Padrč, která už dneska neexistuje. Hráze rybníků přehrazují celkem malý tok, který se dříve nazýval Padrčský potok a dnes je to říčka Klabava. V minulosti byly Padrčské rybníky skutečně významným rekreačním místem, později ale připadly vojenskému újezdu, proto je tady také mimořádně čistá a kvalitní příroda. No a od roku 2008 už jsou zase veřejnosti přístupné. Při pohledu do krajiny si tady připadáte jako někde na dálném severu v Kanadě nebo někde na Sibiři. Proto je tady taky zajímavá fauna, můžete tady potkat třeba orla mořského nebo vidru, i když za pěkného počasí tady s největší pravděpodobností potkáte akorát davy lidí.
My jsme si tady vykračovali 24. dubna 2021 a zrovna se povedlo počasí, tak jsme tady potkávali ty davy lidí. Ale jinak vzhledem k velké nadmořské výšce a k posunutému jaru tohoto roku, tak příroda byla spíše zimní než jarní. Píše se, že i když rybníky byly vybudovány uměle, nejsou to přírodní nádrže, tak do zdejší krajiny zapadají podobně jako třeba Šumavská jezera do krajiny Šumavské. Plocha obou jezer je 110 hektarů a jedná se o největší vodní plochy v Brdské oblasti. A i když na první pohled to tady připomíná výbornou rekreační oblast, už byste tady viděli pláže a spousty letních turistů, tak v rybnících se koupat nesmí. Ostatně voda je tady i v létě velmi studená a vůbec relief tohle údolí značně připomíná šumavské mrazové kotliny. Osobně se domnívám, že i tohle bude významnou mrazovou kotlinou. Stálo by za to tady umístit teploměr a měřit, co se tady vlastně děje. Tvar tohohle údolí, téhle kotliny, se přímo nabízí k tomu, aby se tady ukládal studený vzduch za klidných, jasných, bezvětrných nocí. Odhaduji, že v zimě za takovýchto situací tady klidně teplota může klesat k minus 20 až minus 30 stupňům Celsia. Každopádně je to místo, které stojí za návštěvu, ideálně pěšky nebo na kole. Žijeme v Česku a tak se dá celkem s úspěchem předpokládat, že vás tady někdo okrade, obelstí, ošulí, že vás nějakou levárnu, nějaké šméčko nebo okrade, zdefrauduje. Tak jako takové standardní vlastnosti tady v České republice. Dneska jsem byl v supermarketu a čekal jsem tam dlouhou dobu u pokladny, nějakých 7-9 minut to trvalo. A teď tam jsem viděl tu cedulku, že když čekáte déle než 5 minut, tak vám bude vydána poukázka na 50 korun a můžete si příště zase u nás něco koupit. A já jsem tomu nevěřil, tak jsem, když jsem došel k té pokladně, tak se ptám té pokladní, jestli mi dá tu poukázku a ona, ne, my vám tady nic nepotvrdíme, musíte si jít na informace. A jsem říkal, to nějaký potvrzení, že jsem tady stál takovou dobu, ne, běžte tam. A tak jsem byl velmi příjemně překvapen, když jsem došel na informace a tam mi bez jakéhokoliv vyptávání nebo bez jakýchkoliv pochybností, tak mi tam paní vydala poukázku. Mám poukázku na 50 korun a příště si můžu koupit třeba o pár rohlíků navíc. Tak jsem byl příjemně překvapený, klidně to řeknou Kaufland, že se tam prostě nespochybňuje, co řeknete. A zase na druhou stranu samozřejmě já to nebudu zneužívat, že bych tam od teďka po každé chodil na ty informace a říkal, no jsem čekal déle než 5 minut a dejte mi další poukázku a že bych se takhle dopoukázkoval až do důchodu, tak to zase ne. Já to budu brát poctivě, ale jsem potěšený, že jsem se s takovou poctivostí nebo s něčím takovým podobným vůbec setkal. Nečekal jsem to. Co asi tak dělat s línou letargií, když víte, že energie se vám někam vytratila? No, nejlíp začít se hejbat. Například vzít kolo a vyrazit na 50-kilometrový výlet. V letošním roce byly už dva pěkné dny a tohleto je jeden z nich. Dokonce někde teplota dosáhla 30 stupňů Celsia. Umíte si představit tu vychutnávku, když jste nemuseli být nabaleni jako pumpa a dalo se normálně šlapat třeba v kraťasech. A navíc ještě všude bylo sucho, žádné bahno nebo kaluže. No a k tomu všemu kolem Rakovníka je prostě pěkně. Tohle přesně jsem potřeboval po 3 měsících neaktivity. Vyvrácená noha, 40 horečky, zánět ledvin a takový povalování v nemocnicích a tak. Tak najednou přišlo slunce, vitamin D, teplo, vůně tady lesa, konečně se dá jet na kole, není nikde bahno. Takže konečně je to taková paráda. Tohle to předléto je opravdu pěkné. Škoda, že trvá jenom asi 3 dny a teď se to počasí zase zkazí a to z nás čekají studené, deštivé dny. Na to skutečné léto si musíme stále ještě počkat, nevím dokdy. Tak takhle vypadá počasí přední strany tlakové níže. Vyjasnilo se, na obloze je jenom cirovitá oblačnost, která svědčí o tom, že do výšky proudí teplý vzduch.
Fouká jihovýchodní až východní vítr, protože ta tlaková níže je západně od našeho území a hlavně razantně se zvyšují teploty. Zvýšila se hladina nulové izotermie, a to velice výrazně, asi o 2000 metrů vystoupila do větší výšky. Takhle to trvá několik dní. Kdybychom byli uprostřed žhavého léta, tak už pomaloučku se bude blížit bouřková situace. Teď na jaře je vzduch celkem suchý a na bouřky to moc nevypadá, i když tahle ta situace bude ukončena postupným pomaloučkým přibližováním té tlakové níže a je dost možné, že pokud to frontální rozhraní, které je s tou tlakovou níží spojené, sem dojde v odpoledních hodinách, že se budou vyvíjet docela pěkné bouřky. Nedá se to vyloučit. Ovšem potom, co ta tlaková níže se přesune dál k východu, my se ocitneme na v její týlové části, na její zadní straně a opět sem vpadne studený vzduch. Teď na jaře je to taková střídačka, že teď jsou teploty přes 25 stupňů, už letní, a potom v té týlové části jsou zase velice nízké, mezi 5 až 10 stupni, takže ten kontrast mezi těmi oběma vzduchovými hmotami je značně veliký. Musíme si počkat ještě aspoň měsíc, až to bude trošku umírněnější.